Chřipková epidemie, která byla vyhlášena plošně na celém území České republiky, posledního ledna dorazila i na Vysočinu. V kraji Vysočina je 1840 pacientů akutních respiračních onemocnění na 100 000 obyvatel. Nadprůměrná nemocnost je na Žďársku. Nejvíc nemocných v poměru počtu obyvatel je na jihu Čech a v Moravskoslezském kraji. Právě kvůli vysokému počtu nemocných začínají postupně přibývat zařízení, která zakazují návštěvy. Od 6. ledna je parkování v areálu Havlíčkobrodské nemocnice zpoplatněno. Vjezd je umožněn pacientům na lístek, který si musí při vjezdu vzít a následně v automatu v hlavní lůžkové budově zaplatit parkovné. Prvních 30 minut parkování v areálu je zdarma. Umožňuje vjezd, vyložení pacienta a opuštění areálu. Do konce první hodiny zaplatí řidič vozidla 20 korun. Každá další započatá hodina stojí 30 korun. Po zaplacení má řidič 20 minut na vyjetí z areálu. Ke zpoplatnění parkování přímo v areálu nemocnice sáhli v Havlíčkově Brodě jako poslední v celém kraji. I přes oteplení a oblevu se dá na Vysočině lyžovat. Lyžuje se na uměle zasněžovaných kopcích. Sklouznout se můžete například na Šacberku v Lukách nad Jihlavou, Čeřinku, Křemešníku, Fajtově kopci a Mrákotině. Běžkařům bohužel počasí nepřeje a prozatím musí své ski nechat ležet ladem. Chudobinská borovice bojuje o titul Evropský strom roku 2020. Chudobinská borovice zvítězila v národní anketě Strom roku 2019. Nyní se utká s dalšími 15 adepty z evropských zemí, například s irským tisem, portugalským kaštanem, rumunskou jedlí či ruským topolem o titul pro strom s nejsilnějším příběhem. Borovice lesní z Vysočiny vypráví příběh stromu rostoucího na skalnatém ostrovu Výrské přehrady, který přečkal mnohé i její stavbu. Na rozdíl od obce Chudobín, jež byla přehradou zatopena, borovice proto nese její jméno. Roste již 350 let a je tak důkazem odolnosti stromu vůči povětrnostním vlivům i působení člověka. Ministerstvo kultury prohlásilo židovskou synagogu v Pacově za státem chráněnou kulturní památku. Budovu pacovské synagogy, nacházející se v centru města, zakoupil spolek Tikun Pacov od soukromého majitele na samém konci roku 2018 za peníze soukromých dárců a s přispěním města Pacov. Spolek, který sdružuje pacovské i mimopacovské občany, vznikl proto, aby byla tato významná 200 let stará budova, nacházející se v městské památkové rezervaci, zachráněna před devastací a také proto, aby opravená synagoga mohla v budoucnu sloužit jako místo připomínky bývalých spoluobčanů, kteří zahynuli během holokaustu, a zároveň jako místo setkávání, vzdělávání a kulturní činnosti. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.